Pan Peřina nás už seznámil s tím základním půdorysem hradu, Bergfried, palác, obvodová hradba do Břitu. Tady vidím, že se našlo spousta další architektury. Co z toho můžeme přisoudit tý nejstarší středověký etapě? Tak jednoznačně se nacházíme v interiéru stavby původního středověkého hradu. Ta je v těchto místech reprezentovaná vlastně dvojitým nárožím s jakousi zřejmě asi vstupní šíní. Vidíme tady kamenné zdivo na maltu, lícované teda směrem do interiéru, ven je teda lité rovkopu. Jsou tady dva zajímavé prvky, jsou tady takzvané krbečky, takové ty přisvětlovací niky. A tahle ta budova je vlastně pro nás do určité míry překvapením, protože jsme předpokládali, že celá původní stavba středověkého hradu vlastně koreluje s novější zástavbou těch mladších paláců. A tady v tomhletom místě jsme se přesvědčili o tom, že minimálně jedna stavba vlastně vystupovala do plochy dnešního horního hradu. Můžeme ji nějak datovat? Je třeba z té první fáze, z těch 80. let? Nebo... Keramika, kterou máme s uložením vlastně u základové spáry toho středověkého hradu, nám reprezentuje období konce 13. století, což se nám krásně potkává teda s první písemnou zmínkou středověkého hradu. Vidím, že ta stavba pak byla narušena tady tím pasem. Co to vlastně je? Dá se o tom něco říct? Nacházíme se v místě, kde je hrozně zajímavá právě změna stavební fáze, protože tahle ta budova středověkého hradu, tahle ta část středověkého hradu evidentně vadila při výstavbě mladší renesanční kaple, případně pozdně středověkého gotického paláce přestavěného na renesanční kapli. Přičemž stavitelé teda mladší etapy v podstatě ubourali část středověkého hradu, a to na obou stranách, aby si v podstatě vytvořili místo pro základovou spáru nové stavby. A to, co se nachází za mnou, za mými zády, tak to je vlastně mohutný vynášecí pas, který zřejmě právě navazuje na tu geologickou poruchu, která nám probíhá přesně teďka pod našima nohama, a díky tomuhle architektonickému prvku oni se vlastně rozkročili na tu geologickou poruchu, aby si byli jistí, že to základové zdivo udrží v celistvosti. No a co je tady to pěstou? Ty články tu? Celý náš výzkum vlastně je vázaný na dlouhodobé problémy s vodou. To horní nádvoří má problémy se vsakující se vodou, která narušuje jak obvodové zdivo, tak i třeba fasády okolních zámeckých křídel. A v 90. letech tomu nebylo jinak, už v 90. letech tady docházelo právě k částečnému zatékání vody a k jejímu vybrzání, což poškozuje právě základové partie. A na tomhletom základovém pasu se stalo právě to, že ta vymrzající voda vlastně způsobila jeho statické poruchy, a v 90. letech se pokusili o jakési statické zajištění, přičemž použili teda moderní materiál k vyzdění toho pasu a zároveň druhotně použili architektonické články, ze kterých vytvořili cosi jako klenák, který vlastně drží ten vynášecí pás. V současné době už víme, že ta oprava proběhla poměrně necitlivě, takže i díky tomu, že jsme se vlastně dostali až na základové spáry toho vynášecího pasu, můžeme teďka v souladu tedy s principy památkové péče ten vynášecí pas opravit jaksi citlivěji a lépe, než tomu proběhlo v těch 90. letech. Když jsi mluvila o tom vynášecím pasu, o těch cihlách, že by teda mohly být renesančního nebo možná dokonce i pozdně středověkého stáří, tak ty jsi předtím zmiňoval, jednak je hrozně zajímavý, že každá cihla je jinak velká, že jo? Ale zmiňovala si, že jste tady měli objev nějaké cihlářské pece. Ano, domníváme se, že jsme v podstatě objevili lokální výrobu cihel. Stavitel tehdejší Mel ze Střelic na konci 16. století, když budoval okolní zámecká křídla, včetně teda zámecké kaple, tak k tomu používal množství cihel, a aby nemusel kupovat a dovážet z cihelny, tak v podstatě zařídil lokální výrobu přímo tady na nádvoří. To znamená, našli jsme jednoznačné pozůstatky, jak teda dílových souvrství, která se střídají s popelavými souvrstvími, a zároveň jsme objevili pravděpodobně základ polokruhové pícky, která zřejmě sloužila k pálení těch cihel. To znamená, cihly konce 16. století, které jsou použity jak pod kaplí, tak i pod
okolními zámeckými křídly vznikaly přímo tady na nádvoří, utvářely se přímo tady a mají velice charakteristický rys. Oni na své zadní straně mají takové prstování, vlastně zahlazení toho tvaru té cihly probíhalo rukou toho cihláře, takže to charakteristické prstování nám jednoznačně určuje, které ty cihly pocházejí přímo tady z toho nádvoří. No, ještě o Mélovi ze Střelici pak budeme povídat s paní Kastelánkou a zvláště pak o jeho ekonomických ambicích a mechanismech, který využíval, ale i tohle je krásné dokreslení k tomu, jak ten chlapík jednal. Ale těch reliktů toho středověkého hradu, ke kterému se zpátky vrátíme, tak je tady ještě víc, jo? Ano. Něco? Ano, podařilo se nám ještě rozšířit vlastně půdorys původní středověké stavby. Částečně nám ji kryje novodobý kanál, který prochází, odvodňovací kanál, který prochází celou plochou toho nádvoří. A my bychom se teďka mohli podívat na druhou stranu toho kanálu, kde uvidíme rozšíření toho půdorysu ještě další části. Otázce stavební historie jsme ještě nezmínili jednu docela zajímavou věc, kterou jsme tady objevili díky archeologickému výzkumu, a to je vlastně stavební fáze přelomu mezi středověkým hradem a renesančním zámkem. Teďka stojíme v místech, kde po mé pravé ruce vidíme ještě relikty středověkého zdiva a po mojí levé ruce vidíme velký nárožní kámen, který je vlastně v jedné partii i pečlivě opracován a reprezentuje nároží původního hradu. A zároveň svislou spáru, která běží až dolů k základu vynášecího pasu a dále pokračuje už mladší zdivo, na němž stojí vlastně současná renesanční kaple. Je krásně vidět, jak ten středověký stav se přizpůsobuje i té trhlině, nebo jak to nazvat, v té skále, že prostě ten palác skončí, že jo. Ano, a zároveň nám to koreluje vlastně s porušením té původní stavby, kdy oni stavebníci teda renesančního vynášecího pasu v podstatě ukopli část středověkého hradu, který evidentně překážel, a přizpůsobili si zdejší místo jako staveniště nové etapy. Tak právě se nacházíme v místě, kde vidíme na druhou stranu odvodňovacího kanálu, a tady si můžeme ukázat vlastně rozšíření půdorysu stavby původního středověkého hradu. Vybíhá nám tady dvojice zdí, o které jsme se domnívali, že je to vstupnější do prostoru, kde jsme se nacházeli před chvilkou. To se nám bohužel potvrdit nepodařilo, ale zároveň to nemůžeme ani vyvrátit, můžeme počítat s nějakou dřevěnou konstrukcí, s tím či s něčím podobným. A zároveň vlastně se díváme na velmi mělce založenou zeď, která se jakoby rozbíhá na obě strany od té takzvané vstupní šíje. Pravděpodobně už vidíme úplné spodní partie, základové partie, jakési zítky, ale její účel teďka úplně přesně interpretovat nedokážeme. Nicméně tohleto jsou vlastně části související s půdorysem stavby, kterou jsme viděli na druhé straně. A co ta maltová vrstva za to jistí? Ta maltová vrstva je velice zajímavá. My jsme si původně mysleli, že to je pouze jakýsi zbytek, který zbyl po zdění té zdi, ale jak jsme postupovali s výzkumem, tak jsme zjistili, že ta maltová vrstva je určitě záměrně takovýmhle způsobem navrstvená před lícem té zítky. Ta zeď je vlastně z vnější strany umítnutá a navazuje vlastně na maltovou plochu, o které by se dalo uvažovat, že je jakési nástupní plato, případně do té stupní šíje. A zároveň se nám tady v nárožích objevily velice zajímavé otisky po dřevěných kůlech, které jednoznačně souvisí s konstrukčním řešením této části hradu. A tam ta zeď, kterou vidíme na protější straně, ta vypadá poměrně archaicky. Ano, to je taktéž součást středověkého hradu. To je podle naší interpretace jednoznačně obvodová hradba, která v sobě nese ještě zbytky původního lešení, ty charakteristické kapsy. Domníváme se, že původně byla mnohem vyšší, ale při stavbě renesančního zámku byla pobořena a její spodní partie využita jako základové zdivo pro další výstavbu. Takže je tam opět vidět krásně vývojová fáze, kdy od spodu nám vlastně přichází jednoznačně lícované a částečně i řádkované zdivo, pečlivě jak
si zapravené a následuje na horní úrovni, následuje nová stavební etapa, kde už právě vidíme částečně cihelné zdivo a to už je tedy etapa výstavby renesančního zámku. Ono, ty středověké dějiny hradu jsou poměrně zapeklité. Jednak samotný problém představuje genealogie rodu Donínů a do toho pak vstupuje ještě naprostý bordel, který se tu odehrál v 15. století. Ty dějiny byly poměrně pohnuté, jednak tu máme na začátku husitských válek tu osobu toho Václava Venče z Donína, což byl asi člověk trošičku nerozumný, protože napadnul Bočka z Kunštátu, který mu to v zápětí v roce 1424 vrátil tím, že mu to tady pěkně posplundroval okolí. Ale i ty další dějiny byly velmi nepěkný, protože ten Venč z Donína provdal svou sestru za Mikuláše z Kajšperka, husitského hejtmana, což se mu příliš teda nepovedlo. Neboť tento Mikuláš hned v zápětí obsadil Chrastavu, opevnil si kostel, ale jelikož mu to nestačilo, tak napadnul je Grávštejn, který obsadil. Zakrátko po něm, když se ho podařilo odsud dostat, tak se tady usadil Jan Čapek ze Třán, známý plavec na Baltu. Ale i ty pozdější období, ty války služící a šestiměstím byly poměrně zapeklité. A my slyšíme o několikerých obléháních hradů, některý úspěšný, některý byly úspěšný méně. Zajdeme se ještě podívat na jeden z těch obléhacích táborů, ale tenhle ten dlouhý jako monolog mě vede k otázce, když slyšíme o těch válečných událostech, podařilo se tady doložit třeba nějaký zámkový horizonty, požárový nebo nějaký militáry a soubory? Jednoznačně se nám podařilo doložit zánikový horizont toho hradu, protože v nejnižším místě opět té skály, o které jsme hovořili, to znamená v nejnižším dolíku, když to řeknu velmi jednoduše, je v podstatě mocné souvrství, které reprezentuje schrnutou stavbu toho středověkého hradu. To znamená, nacházíme vrstvy, ve kterých je jak stavební materiál, tak i maltovina z původní stavby hradu, ale zároveň tam máme velmi mocnou uloženinu v podstatě odpadového souvrství, ve kterém je namíchán a smíchán veškerý materiál, který se nějakým způsobem vymetl z již nefunkčního hradu. A co se týče té materiálové náplně, tak a konkrétně těch militárií, tak se nám podařilo objevit skutečně veliké množství militárií. Jednoznačně asi nejrozsáhlejší je soubor šipek, to znamená hrotů šípů jak do luku, tak do tyče. A pak ještě skupinu šipek, které řadíme k zbraní typu samostřílu, která musela sloužit nějaké teda střelbě, ne z ruky. Kromě jedné dělové koule, tak se nám podařilo najít třeba ještě kostěný ořech ke uši, ale u žádné z těch militárií nemůžeme jednoznačně určit, že byla použita k boji. To znamená, nemáme tam ty charakteristické deformační prvky, které by nám potvrdily, že ta militária skutečně byla použita k boji. To zatím interpretovat nedokážeme, počkáme na ošetření v laboratoři, počkáme na konzervaci těch jednotlivých prvků a zkusíme vypozorovat, jestli tam nějaké ty deformační prvky jsou. No a ještě vidíme, že je tady spousta i různých mladších konstrukcí. Co z nich tak stojí za zmínku? Tak z těch mladších konstrukcí rozhodně dvě klenby, které v podstatě výrazným způsobem narušily plochu toho nádvoří někdy na přelomu 18. a 19. století. Jedná se o cihelné valené klenby, které kryjí v podstatě chodbičky obslužných komunikací do a z zámeckých křídel a které svojí hmotou v podstatě vstoupily do plochy toho nádvoří a částečně ho narušily. Takže dalo by se říct, že jak na západní straně, tak na východní straně máme určitý sektor, který nám v polovině 18. 19. století v podstatě stavebníci zničili z pohledu archeologie a nejsme už schopni se dostat teda k původním souvrstvím, která zmizela v rámci stavby těchto klenek. My už jsme částečně nakousli ty nálezy, které se tady teda našly během toho výzkumu, ty nálezy spíše militární povahy, ale předpokládám, že tady těch pěkných nálezů byla pěkná řádka. Co z toho by tak stálo za zmínku? Určitě
není třeba zdůrazňovat, že nejčastějším nálezem jsou fragmenty keramických nádob, kterých máme opravdu velké množství. Od teda raného středověku přes konec 13. století průběžně až někam do 16. 17. století je tady poměrně pěkná jaksi vývojová řada keramiky. Vzhledem k tomu, že se nacházíme ve vyšším sociálním prostředí, tak samozřejmě nalézáme i velké množství například zlomků kameniny a zlomků toho nádobí, které sloužilo nejen k vaření, ale i ke stolování. To znamená honosnější keramiku, kameninové nádoby. Dokonce se nám podařilo objevit i jeden kameninový pohár s tou obličejovou partií, který teda je datován někam do období 1520-1530 jako export, jako import ze západního Německa. Tak to je velmi pěkný. A kromě té keramické produkce pak samozřejmě množství nálezů třeba z barevných kovů, nacházíme tady šperky, nacházíme tady doplňky oděvů, nacházíme tady například rolničku, pak i jednu zajímavost, kterou interpretujeme jako píšťalku. Nálezy z kovů jsou velmi zajímavé a vzhledem k tomu, že převážně jsou z těch barevných kovů, tak jsou i velmi dobře zachované. To znamená, máme tady jeden třeba kompletní řetízek, který v podstatě díky tomu, že na sobě nemá teda ty železné korozní vrstvy, tak je do dnešní doby v podstatě funkční, pohyblivý a je velice zajímavý. Ty jsi tady na hradě dělala i takovou menší, ona je pěkně velká, velkou výstavku právě těch nálezů prezentovaných tam. Myslím, že by pak bylo možné se na ní podívat? Určitě. Správa zámku nám umožnila, dala nám k dispozici prostory a umožnila nám vlastně prezentovat výsledky archeologických výzkumů. A to nejen těch, které probíhaly v posledním, řekněme, desetiletí, ale i těch, které tady probíhaly mnohem dříve, třeba v 80. 90. letech. To znamená, považuji za velmi důležité vlastně archeologické nálezy prezentovat veřejnosti a tohle je bezvadná forma, jak zpřístupnit výsledky archeologického výzkumu, čili máme tady nahoře v hradu dvě místnosti, které jsou věnovány ryze jenom archeologické expozici a určitě budu ráda, když se tam pak podívám. Nyní se nacházíme v místnosti, kde je expozice věnovaná archeologickým nálezům. Předpokládám, a tu expozici dělala právě Renata, předpokládám, že všechno to jsou nálezy tady docela z Grabštejna a z různých tedy výzkumných sezón. Přesně tak. Jsme rádi, že se můžeme pochlubit tím, že veškeré artefakty, které jsou umístěné tady v expozici, jsou místní, to znamená pochází přímo z Grabštejna. Pochází z archeologických výzkumů už od 80. 90. let a pak následně v průběhu 21. století shodou okolností v Libereckém kraji z našich objektů, které máme ve správě, je Grabštejn v podstatě nejprokopanější objekt, máme z něj v podstatě největší soubor archeologických nálezů. A v momentě, kdy zámek Grabštejn byl ochoten nám poskytnout tyhle ty prostory, tak jsme neváhali a využili jsme je k prezentaci archeologických nálezů. A co jsem tak pochopil, tak je to věnovaný takovým těm základním věcem, jako je stavba, vybavení, ale i každodennímu životu. A když postupně půjdeme po těch jednotlivých vitrínách, tak takový ty nejzajímavější věci dle tvého názoru. Snažili jsme se tu expozici přizpůsobit opravdu laické veřejnosti, to znamená, postavili jsme ji jednoduše tematicky, to znamená, teďka se třeba nacházíme u vitríny, která prezentuje téma stavební historie, kterému jsme se teďka hodně věnovali. To znamená, jsou tady základní prvky reprezentující stavební vývoj těch staveb. Je tady samozřejmě obrovské množství stavebního kování, což je velmi častý nález mezi archeologickými artefakty. Jsou tady mladší cihly s kolkem GCG, to znamená Graf Klamgalas, je to místní cihel na Vrátku nad Nisou, kde Klamgalasové pálili svoje cihly. Je tady část zlomků okenních terčíků, v podstatě olověné, teda výplně olověné, teď nevím, jak se tomu říká, olověné pásky, které držely okenní terčíky pohromadě, čili jednoduchá vitrínka věnovaná stavební historii. Mě teda asi nejvíc překvapila tady ta, protože jsou tady takové, a pak je ta vedle, a pak všechny ty ostatní. Ale tady ta je plná takových krásných věcí. Ty jsi říkala o tom, že i teď z toho výzkumu, tak těch věcí, které sloužily k šití nebo k
jste do oděvu, můžete ty špendlíky, taky pěkná řádka. Ano, tuhle tu vitrínku jsme nazvali jednoduše každodennost, kde se nám naskytl soubor předmětů, které skutečně slouží k takovému tomu všednímu dennímu životu. A je velice zajímavé, že se nám podařilo na Grabštejně naschromáždit velký soubor nálezů, které se týkají šití. To znamená šicí jehly, náprstky a aktuálně teďka z výzkumu obrovské množství špendlíků, takže to jsme se pokusili tady taky prezentovat. Kromě toho jsou tady doplňky oděvů, různé způsoby zdobení těla, pletené prstínky, nášivky na oděv, jsou tady rolničky, ale i knoflíky, gombíky a věci, které člověk měl běžně při sobě a reprezentují tu skutečnou každodennost. Koukám na nějaké lahvičky, na nějaké parfémy. Pravděpodobně parfémy, masti. Zároveň je tady i několik kostěných předmětů, kostěná jehlice, hřeben a hrací kámen, kterému se říká astragal. To je hodně pěkná zajímavost. No a tady tak máme to, co mě teda osobně vždycky zajímá nejvíce, a to jsou soubory kachlů. Jednak tu máme ty zeleně glazované, pak je ty režné, ale krásný renesanční věci mě naprosto teda uchvátil tenhle ten obrovský. Ten nás všechny velice potěšil, protože krom toho, že je velmi dobře jaksi zpracován řemeslně, tak ještě na sobě nese nápisy, je tam pravděpodobně autentika, jedná se o nápis Neumann a letopočet 1553, takže můžeme se dnes bohužel pouze domnívat, kdo byl Neumann, ale je možné, že to byl prostě hrnčíř, který zmotovoval kachle. A těch nápisů nebo těch nápisových kachlů se tady objevuje vícero, ale bohužel jsou v tak fragmentárním stavu, že konstrukce smyslu těch nápisů je velmi složitá. Právě i třeba u těch kachlů můžeme přemýšlet nad tím, jestli nebyly součástí přímo interiéru toho Jiřího Méla, tak časově by to víceméně odpovídalo. A navíc třeba tyhle ty velkoformátové, to už byly kachle, které byly náročnější na výrobu. A rozhodně honosnější jako kategorie kachlů. Zajímavé bylo, vzhledem tomu, že on byl protestant, tak jestli třeba nějaké ty témata na tom, jestli by odpovídali tomu jeho vyznání, to občas známe, ty cykle těch reformačních kachlů, co podobně. Uvidíme. No, my máme údaje vlastně dostupné, jestli se nepletu, 1564, že on kupuje ten Grabštejn, takže tohle by mohlo být prostě nějaký desetiletí starší, tak, uvidíme. No a tady jsme u těch kachlů režných. Tady samozřejmě velké množství drobných zlomků. Jediným příkladem vlastně rekonstruovatelného tvaru kachle je tenhle ten krásný teda zase s nápisem nebo se zkratkou, jejíž význam v podstatě dodnes dobře neznáme, ale výjev je teda jednoznačně obrácený svatého Pavla. Koukám, že to jsou i jednoduché nálepkové kachle, které byly nezbytným doplňkem. Tady fakt velká zajímavost, která souvisí s těma spíš vojenskýma událostma. Tady je malá vitrinka věnovaná militáriím, tu předpokládám po aktuálním výzkumu velmi rozšíříme, protože ta militária skutečně na tom nádvoří se nám podařilo najít ve velkém počtu. Nicméně z těch starších nálezů máme tady dělové koule kamenné, kovové šipky, teda dvě lukostřelecké, jednu teda do kuše. Pak jsou tady podkovy koňské, ty jsme zařadili k těm militáriím tak trochu násilně, ale dalo by se říci, že skupiny militárií taky patří. A pak máme z Grabštejna nález takzvaného vinařského nože, což je velice zajímavá věc a byli bychom rádi, kdyby se nám do budoucna podařilo potvrdit teda pěstování vinné révy tady na Grabštejně. Zatím ty doklady nemáme. Je pravda, že čekáme na výsledky přírodovědných analýz z odebraných vzorků na barokní zahradě, takže jsme velice zvědaví, jestli se dozvíme něco o zbytcích vinné révy, jestli se tady vyskytovala alespoň v tom barokním období. Nicméně zařadili jsme ten vinařský nůž do vitríny s militáriemi, protože jsou časté zmínky o tom, že se používá v podstatě i v boji, jako jednoduchá mačeta. No, tady něco o vášních. Tak, tohle je moje oblíbená vitrínka. 17. století samozřejmě přináší masivní rozšíření keramických dýmek.
A tady jsou reprezentovány ty nejlepší, nejhezčí z nich. Zase opět všechny pochází z Grabštejna. Je tady několik teda příkladů, kde jsou velmi bohatě zdobeny. Jsou tady samozřejmě velké množství zlomků těch troubelí. Tím, že ten materiál byl křehký a sama ta věc byla velmi křehká, tak se velmi často lámala, neměla pravděpodobně dlouhou trvanlivost. Takže ty zlomky těch troubelí jsou jako velmi charakteristické. A máme tady i dokonce jednu nápisovou, víme, dokážeme zjistit teda její původ. Víme, že v podstatě se díváme na výjimečky, které pochází z oblasti Holandska a Velké Británie, což je poměrně zajímavé. A tamhle bychom máme vynechali jednu velkou zajímavost. Tady prezentujeme předměty, nazýváme to jako vitrína s miniaturami. Jsou to jednak předměty, které neumíme úplně přesně interpretovat, a to jsou vlastně miniatury velkých funkčních keramických nádob ve zmenšené podobě. Často narážím na interpretace typu, že se jedná o součást jakýchsi svatých koutů, že to byly instalované prostě svaté obrazy s těmito předměty, ale mě osobně se teda víc zamlouvá interpretace, že se jedná o jednoduchou dětskou hračku, že se jedná o předměty, se kterými si hrály děti. Konec konců jsou to velmi zajímavé, pěkné předměty a dokážu si představit, že děcka se s tím vyřádily, takže já se spíš přikláním k té interpretaci těch dětských hraček. No a samozřejmě s tím souvisí i sošky, klasický koník s jezdcem, tady máme můj oblíbený prasečí rypáček a podobné záležitosti. No a pak z oblasti té skleněné produkce, tam těžko určit, co je miniaturou a co je teda funkční nádobou. U toho skla pravděpodobně k výrobě dětských hraček nedocházelo z logických důvodů, takže ty malé tvary v tom skle byly zřejmě běžnou součástí života a fungovaly skutečně jako funkční nádoby a nejenom se od hračky. No a ještě jsme zapomněli na kulička, ano. Teď máme z nádvoří ještě jednu hliněnou a to je dokonce červeně malovat. Takže se těším, že ji dělám sem. No. Tady něco o jídle na dokreslení situace, abychom návštěvníkovi přiblížili, že se nejen vařilo, ale že se i stolovalo, tak jsme připravili vitrínku právě s nádobím, které reprezentuje skupinu keramických zlomků, které se používaly ke stolování. To znamená, jeden z velmi častých nálezů mísa s talířovitým potokrajím, která sloužila ke stolování, a její bohatá výzdoba, podglazurní malba, různé barvy hlinek, glazur, velmi bohatě zdobené nádobí. Několik ještě picích pohárků s tím stolováním souvisí samozřejmě i picí náležitosti ze skla. A nesmíme zapomenout na kameninu, která v tomto sociálním prostředí se velmi často vyskytuje. A tady teda krásný příklad kameninového pohárku, kde lze uvažovat o tom, že mu chybí ještě ta cínová aplikace, že mu zřejmě chybí ještě ta cínová poklička nahoře. Několik zase zlomků skla, tady jsou ucha ze skleněných džbánů a něco málo z předmětů, které můžeme interpretovat jako jídelní náčiní, jednoduše řečeno příbor. Takže vidíme tady už prostě předchůdce, nože, lžíce, vidličky a to všechno vlastně sloužilo k tomu stolování, patřilo k tomu stolování. A aby toho nebylo málo, tak na Grabštejně se velmi často nachází slanovodní ústřice, což je zajímavé, že skutečně slanovodní ústřice, aby byly uživatelné, tak se musí přivést živé. To znamená, dovedu si představit povoz s káděmi, se slanou vodou, kde se teda vezly od pobřeží až na Grabštejn slanovodní ústřice. A i hlavníští. A i hlavníští. Z Grabštejna máme překvapivě malé množství nálezů mincí. Teď jsme trošku se polepšili, na nádvoří jsme nalezli 4 mince, které teda čekají zatím na určení. To málo, co z oblasti numizmatiky máme k dispozici, je tzv. Brakteátové pouzdro. Přiznám se, že jsem si musela nechat poradit od numizmatiku, sama jsem nevěděla přesně, o co se jedná, ale je to teda údajně pouzdro, respektive polovina pouzdra, ve kterém se přenášely brakteáty. Ve své podstatě ten brakteát byl velmi tenký, křehký, jemný, takže zřejmě existovalo něco jako brakteátová peníženka a tohle je příklad teda brakteátového pouzdra. Tedy nějakých 20. 50. let a 13. století. Mm-hmm.
výzkum je to tedy velmi rozsáhlý a všechna čest, že za takovou dobu jste stihli prokopat takový obrovský kus práce. A tohle to je jako už v podstatě finální stav, nebo ještě se bude kopat dál? Tak tady na Horním nádvoří je to v podstatě finální stav. My s archeologickým výzkumem v tuhle tu chvíli končíme, respektive s jeho terénní fází. Následně nás bude čekat ještě rozsáhlá laboratorní fáze a zpracování. Terénní část výzkumu teďka v těchto dnech končí. Budeme předávat staveniště stavbě, která převezme a bude pokračovat teda v hydroizolaci, která je vlastně podnětem samotného archeologického výzkumu. To znamená, jsme v závěrečné fázi sběru informací, ale práce nás do budoucna čeká ještě spousta. Z analytické fáze se musíme posunout dále, musíme tu věc správně interpretovat, musíme všechny nálezy správně zařadit, vyhotovit jednak nálezovou zprávu, ale jednak jsme velice dlužní ještě celkovému poznání samotného hradu Grabštejna. To znamená, náš archeologický výzkum přinesl určitě nové a zajímavé poznatky, nicméně musíme si uvědomit, že kompletní stavebně historický průzkum a celkově stavební vývoj toho objektu je velice složitý a netroufáme si v současné době ten stavební vývoj jednoznačně uzavírat. Stále ještě řešíme spoustu otázek a doufáme, že je do budoucna dořešíme, že jsme pouze přispěli k tomu, abychom tyto otázky dokázali zodpovědět. Tak budu držet palce, ať se všechno podaří. Děkujeme. A výsledky jsou náramný a zase někdy třeba na nějakém jiném výzkumu. Díky moc.